Takže čau, já tě zdravím u dalšího farmvlogu. Dneska jezdím s 8R-kem. Za sebou tahám disky. Je to Horse Joker 8RT. Zadělávám tady digestát, bioplinky. Je to pole, který už teda bylo připravený pod kukuřici. Ale okolnosti docílili toho, že prostě jsme se vyvezli ještě digestát. Takže ho zapravu diskama, protože kompaktor by se v tom asi zalepil, uspal a nedělal by to práci. Takže mi kolega zapřáhnul Jokera. No, mám tady dneska už hotových nějakých 8 hektarů. Jedna z takových změn oproti tomu kompaktoru je, že jezdím na 13, jezdím s tím nějakých 16 km hodině. Je to kvůli tomu, aby to dělalo co nejmenší hroudy. Aby ta práce potom byla co nejlepší, protože do tohle toho už by se mělo sejít rovnou, takže potřeba, aby to bylo co nejjemnější. Tady je taková změna, takže jezdím na F13, ne na F12, jako s tím kompaktorem. Co se týče ovládání těch disků, tak ramena mám daný teďko nastálo, s těma se nehybe, kompaktor ten jsem zvedal ramenama, tady se to nezvedá, takže ramena ty mám tady zavřený. Jedničkou okruhem si ovládám zvedání disku ze země a do země, jako zahloubení. Dvojka, tam jsou přepravní kola, jako podvozek. Trojkou se skládají disky do přepravní polohy. A tady na čtyřce je nastavený ovládání hloubky. Ta hloubka se nastavuje odsud z kabiny, nemusí se k tomu vylejzat. Takže jediný co, tak to tady mám otevřený, protože kdyby náhodou to bylo potřeba třeba dát hloubš nebo naopak vymělčit, tak to mám tady takhle otevřený. Nějak tak klasicky, prostě ruční plyn takhle vždycky naplno. Nemám teďko ani omezený otáčky, kvůli tomu, že prostě je potřeba, aby to jelo. No, na navigaci tam mám teda nastavených nějakých 7,5 metrů, disky jsou 8-metrový. Mám nastavených 7,5 metrů kvůli tomu, že ty disky, když se jí podíváte, tak je to za mnou vidět. Cestují v té půdě tím, jak jsou to prostě disky a jsou jakoby ve dvou řadách. Takže se hejbou doleva doprava. Tudíž je tam na nej 7,5, aby to vykrývalo pěkně. Počítá se tam prostě i s tím, že to trošku uhybá. Protože nejsou žádně nějak pasivně naváděný nebo něco. No, to je asi takhle k tomu ovládání všechno. Jo, se přijížím k souvrati klasika, vypínám si ruční plyn. Tady to musíme trošku dojet dál, připravím si ruku na tu jedničku. A vezmeme to tady až do zádu. Tak, zvedneme si disky. Zadíme si. To bude zajímavý se rozjet s těma diskama do toho kopce. Tak pojď. A jediný ještě teda co se dělá, tak ty disky, když je také dám do země, tak to ještě přepínám do plovoucí polohy, aby se to mohlo hejbat. Protože dává se to na země tamhle na boji, je písnice, tak právě aby, když je to třeba právě do kopečka, z kopečka, tak aby to v tom mohlo pružit, tak je to v té plovoucí poloze. To se, také ten okruh se jakoby zacvakne dolů. No. Tamhle jakoby za tou vojí vzadu je vidět číselník s hloubkou, tak mám tam teďko nějakých 12-13 cm hloubce ty disky. Zkoušeli jsme to na 15, to dělalo větší hroudy, což právě nechcem, takže ale se na 10 to nedělalo práci dobrou, takže jsme tam nechali nějakých 12-13 cm zhruba. Odhadem jen tak jako.
je to prostě mezi 10 a 15, tak nějaký 12-13 centiáků to je v hloubce. Tak díky za kladný ohlasy u předchozího videa s tím osumerkem. Někdo tam psal, jestli bude další video s osumerkem, tak jsem se polepšil, tady ho máte. Jsem rád, že se vám to líbilo. Vy jste si o to tak psali. Někdo mi tam potom zase psal, jestli budou videa s Fendem. Určitě něco bude zase, protože prostě na těch stojích se střídáme. Byť teďko teda spíš asi budu na John Deereu, ale určitě něco bude taky, časem. Se všechno uvidí. Teďko teda toho většího Fenda, teda no, jakoby toho novějšího, tu 933, tu ze kterou jsem točil to přihnojování, tak nemáme, je v servisu. Byl tam problém, nebudu říkat jaký, ale je v servisu. A chvilinku si tam asi pobude, takže z toho teďko vlogy určitě nebudou. Takže tady ani není. To já rozumím, že z něj nebudou vlogy, když tady není ten traktor, že jo? Takže teďko jedinej fan, který tady je, tak je tady 936, co tady vyvážel ten Digestart. No, no. Nevýhoda také, když se vyváží ten Digesta, takže jsou tady prostě koleje od té soupravy. Ta souprava je dost těžká. Já už jsem to někde říkal, prostě plně naložená cisterna. Ta cisterna je na 25 kubíků, k tomu traktor, k tomu ta cisterna, jakoby, no, ten stroj, k tomu aplikátor. Takže není to úplně nejlehčí, no, tak tady jsou koleje, tak se snažím rozdělat. Já teda utíká to o dost rychlejš. Jezdím teda nějakých těch 16, 17, no, teďka je to třeba 15, protože je to do kopečka. Tak to utíká trošku líp než tím kompaktorem, kde jsem jezdil nějakých 13. Co bychom si tak mohli tady říct zajímavýho. Tak jsou tady teda dvě řady disků, nebo dvě. Vzadu je ještě dvojitý válec s profilem do U. Byť teda ten je teďko z toho Digestatu tak zalepený, že je to jedno, ale... A je tam, no. Tak také ty kola, co jsou ve vzduchu teďko, tak to jsou přepravní, to je podvozek. Teďko tady na poli je to boxený de facto. O ty přední kola, o disky, jo, disky ty jsou v zemi a vzadu ten válec. Tak tedy se to de facto otáčí, když to zvednou. Tak se to otáčí jakoby po tom válci. No, takže tam jsem, no, já jsem to tam odpovídal, že určitě vlog nějaký z Fenda bude. Ale tady 933 tady teďko není, 936 je tam byla v tom fekálu. S tím jezdí kolega. Vyšlo, nevadí. Teď si mám ještě otlačit světy, budu dělat souvrať potom. Tak... Dobrý. Co to je, jak rozeskákalo na těch kamenech? Žádný, já si líku, nějaký otázky si nevybavuju, na Instagram jsem žádný otázky nedával, jako byste psali. Pod tím videem, jo, byla tam otázka, jestli budou siláže.
Nemáme ještě teďka sotovní kukuřici, ale si že budou. Musí být si že když máme bioplinku, musíme něčím nakrmit. To byla taková otázka do větru, co se mi teďka vybavila. Nechápu, co tím jako ten autor toho komentáře chtěl říct, tak jako budou siláže, no budou. Po létě, na podzim. To jsem úplně nepochopil. Jestli to bylo myšlené, jako jestli budu jezdit na silážích, no tak něco dělat určitě budu. Jo, ne, nebudu se plákat doma přece. Ale netuším, co budu dělat. A teďko teda ještě před silážem, ale teďko, že v červnu budem dělat GPSky toho žita. Sklízeň na zeleno. Tak to bude taky. A jinak nevím, no. Určitě jako se sklízí to žito, tak se zase bude vyvážet digestát. Bude se to podmítat nebo podrejvat. A nevím, co se s tím bude dělat. A myslím, že většinou to podrejvali, takže asi podrejvat. Jo, teďka to třeba pěkně zacestoval doleva doprava. Proto je tam daná ta menší jakoby šířka záběru. Aby se to vykrylo. Jo, držím k souvrati, vyhloubíme. Potvrdím. To je to prostě vidět, že to trošičku klikatý tím, že prostě to uhybá, utíká. Není to jakoby chyba GPSky nebo něčeho, ale... posral. Tak teda další vlog, co by asi tak mohl být, tak buď to bude nějaký jakoby zesetí kukuřice, kolega už seje, začal včera sejt, souprava je teda 6R-ko, zatím je sečka Horš Maestro, osmiřádek, s přihnojováním, se zásobníkem normálně na přihnojování. To bude asi další video na příští týden, nevím. Do toho teďko budou ty Velikonoce. Takže tak. Jo, tam vzlítá nějaký velký letadlo a to vy neuvidíte, ale hustý. Já jsem teďko dva dny dovážel vodu k postřikovači. Z toho jsem teda nic netočil. Já jsem doufal, že půjdu tady na to. Když byste to možná mohli tohle dalo vidět. To je něco většího, nějaký dopravní. Ale nejsou 4 hodiny, ve 4 hodiny vždycky zlítat obří letadlo. Já nevím, co to je, jestli Arabové, do Arabských Emirátů, nebo kam to je. Ten obří Airbus. To hustý, tak je to kolem toho letiště, byť teda je znát, že teď na letišti samozřejmě omezený provoz kvůli koronaviru, ale jinak prostě za normálního provozu běžného co 3 minuty tady odlítá letadlo. Takže když také člověk někde jezdí, tak to může pěkně pozorovat. Tak vyhlobíme, zřadíme. Jo a teďko prostě jak to mám zvednutý, tak se to točí na tom zadním válci. Tak dáme si to ještě do té plovoučky. To nesmím zapomínat, aby právě pružila ta voj vůči těm diskům. Jak dlouho točíme? Aha,
Aha. No, utíká to o dost rychleji, že s tím kompaktorem, byť záběr je to stejný. De facto teda jezdím na užší záběr tím, že tam místo 7,8 je tam daných 7,5, ale zase o to je větší rychlost. Takže to utíká. Tak vám jsem pak ještě hodil zase nějaký další záběry, co jsem natočil. Nějak to tam sestříhám. Ukážu vám pak tu soupravu zvenku. Ukážu si ty disky. Zkusím pak někam dát kameru na zem. To byl nějaký průjezd zvenku. Tak to uvidíte na konci videa. Hodíme pod to nějakou písničku. Minule mi tam někdo psal, že pod těma záběry jsou hezký, ale že pod tím není žádná hudba. Já o tom vím, že tam ta hudba nebyla. Nechtělo se mi s tím patat ještě hledat nějakou hudbu pod to, nějaký podkres. Pak jsem to tam prostě hodil bez toho. I tak, kdyby těch záběrů bylo pár, tak... A něco tam pod to zkusím najít, když ne, tak to bude zase prostě bez hudby, najedno. Tam nebo to, abyste to taky viděli zvenku. Jo, a myslím, že to takhle teďko takhle ode mě země bude všechno. Natočím vám sem nějaký záběry. Hodím vám to sem. Jak teda ještě, to jsem úplně zapomněl, překonali jsme 1000 odběratelů, což vám taky patří obrovský díky. Strašně si to ocením, jsem za to rád. Bylo to rychlejší, než jsem předpokládal. Tak tady to aspoň můžete brát jako takový speciál, 1000 odběratelů. No, tahej. Dobrý, jsme nahoře. Takže díky moc za ty odběry. Jsem rád, že se to také rozrůstá, že se vám to líbí. Kdo ještě nemá odběr, budu rád, že tam hodíte. Dejte si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. A budu rád, pište když tak do komentářů, jestli vás zase něco zajímá. Odpovídám na každý komentář. Ať už takhle v dalším videu, nebo to napíšu rovnou pod to video a pak se k tomu třeba ještě vyjádřím. To vždycky dle toho, co tam je v tom komentu. Jestli vás něco zajímá, nebo nějakou otázku do příštího vlogu, napište to do komentu. Nebo mi napište klidně do zpráv na Instagram. Kdo nesleduje můj Instagram, je to agrofotoap. Nebo prostě stačí, že napíšete agrofotografii. Jenomže ta jmenovka už byla zabrána od někoho jiného, takže je to agrofotoap. Odkaz máte v popisku videa. Stejně tak máte v popisku odkaz na facebookovou stránku. A je tam ještě hozený odkaz na Tomáše, Tomáš 32 HD, kolega, co taky točí fanvlogy. Tímto zdravím, čau Tome. A je to všechno, se s vámi loučím, díky za sledování. Užijte si záběry a u dalšího vlogu. Čau.